točím. Pro nás, Veru. Verča se stydí, Verča za námi nechce. Takže... fotky, já mám fotky. Takže fotky tam hodíme, takže smůla. Tak, a Verča nám donesla balíčky. Trošku víc balíčky. Trošku víc. A Marta už si zabavila stěrku modrou. Já jsem zabavila stěrku, takže. On už má konečně. Tak jo, tak jdem na to. Tak já otvírám. Já otvírám. Já mám zelený ručník. Já mám zelený ručník. A tam je Maja. Oh, Marky. Tak to je bomba, kde to vyšívá ty? Mámka. Oh, tak to děkujeme, to je krásný, to je bomba. Oh. Tak to je mega. To je úplně super. Tak to nevím, jestli si nechám tady ukoní. Ne, to já si dám tak dom, to si beru domů. To já si dám dom, ježiš, to je bomba. Takže. Hrozně děkujem, děkujem. Že... Takže dívej se tam, tam je Verča, takže tam jako děkujem. Ahoj. A už to máš, Bobby, už tam jsi taky. A ty běž na to, nemazej. Mám pak nic není pro tebe. Můj ručníček, nedám, nedám. Maja? Ne, to je lepší. Ne, jsem si děla běla. Ne! Většině někdo myslí, že mám hustý vlasy, takže to konečně nějak tu myšku držel. Tak ty určitě nemám lepší. No. Třeba jo. Víš, jak víš, komu je dát? Ne, tybě, já jedám mamince, nebude mi teda dost, má ráda nohy v tebe. Víš, jak maminky jsou důležitý a nejhodnější a nejmilejší a nejkyprovější a nejkyprovější a všechno. Tyjo, Ebina, bude tlustá. Takže trošku přidám slasku mamince. Oh, já dostala čelenku, wow, někdo myslí na mě, že třeba ani já nosím vlasy v čelence. Ty všichni čelenky dávají jenom Máji. Wow, konečně někdo myslí na mě ani. Jak Verčina mamka úžasně peče. Jako lidi tak dobře nepeču ani já, ani moje mamka, ale... Co je to? Jezi! Ojo, já jsem cítí. Tady někdo myslí... Tak nějak. Probably. Tady někdo myslí na to, že mi tady často mrznou ruky. Takže pro mě, protože to je čokoláda. No to teda nekam. 50-50. Ale tak majstva. 50-50. Chytnej tě žlučník. No co? Ne Milka určitě, že? Čokoládová. Počkej, jaká Milka? To pak uvidíme. To se tě chytnej žlučník, smůla moje čokoláda. Pokud je oříšková, tak ne. Teda jo, ale jinak. Jo, je to oříšková. To je orienkové, mě to včera nechytlo. A to byla Orion, ne Milka. To byla Orion. Jako? Ne, to byla Milka z příchuti Orel. Ale... To byla docela docený ručičky. Pony! Pony kupí! Pony buď. Wow. To jsou ponožky! To je! Ponožky, ty inteligenta. Tak má jenož Maja a španělská vesnice. Ne, Maja má velký nohy. Máš je pro Martinka? Počkat, když to házíme celou dobu tam, tak to hážu celou dobu. Ale já to hážu tam. Ne, nehážíš. Tohle ještě je. To je drsný. No tak na ano, já je stejně neobleču. Popcorn! Já ti vykáme v roku. My se hádáme většině o jídlo. Tak. Nebal. Jak chceš sírový? 100% sírový. No. Jaký je tam ještě? Slanej, extra slanej a maslovej, takže tohle smrdá smrdá. A já mám... jídlo. Hej, hej, to je první člověk, co myslí na jídlo. Ne, to je první člověk, co myslí na tvý nohy. Sorry, chlupan ti ty nedám, ti dám slasku mami. Jo, to je náš Maja. Je, a to mě nedá. Maja. To má. Ten je mentos, to je pro mě. Papi, pro tebe. Je, je tam se konečně můžeš dávat ty tvoje drobný, když já ti dávám těch 100 korun. Ty jsi ještě 70 korun, co jsi mi tak se měsíce nedala? Ty máš
Harry, co to je? Tak fajn, tohle je pro tebe, pokládám, že to s modrým, a to je pro mě. Nechytne mě z toho žlutý, ne, ne. Počkej, jakou mám já? Páně. Já mám taky stříbrnou. Ale mám hezky. Nemáš. Mám hezky. Nemáš. Mám hezky. Nemáš. Majo. Kapasíčky. Tak na mě už to padá. To už přestává být stříbrný. Tak jo, tak počkej, to chci. Utra mě kručovala. Ne. Moje? A tohle jde jaký po ním? Počkej, kapasíčky. Hej, super, já toho člověka mě normálně zbožuju. Je to bylo gumičky? Ukaž, jaká je. Marťa, ty jsi fakt bestie, chlupata, zrzava. Oříšková smůla. Sakra, smůla. Ne, počkej, tyhle ne. Ale jo. To byla ty makouškama. Ale jo. Já to rád dořeknu. Víme, co to je? To je na obličej aspoň? Já myslím na můj oškodejný svůj obličej. To na mě pro tebe, Abby. A ona má taky zase škaredý obličej. Ne, ne. Já mám zase škaredý obličej, už stárnu. To už jde jebáky. No a tady, to byl hejný pak. Moje, moje, nahal, nahal! A já to mám taky! To je taky na můj obličej hnusnej. To je to? Masážní nebo něco takového, je to ne? Jako můžeš klidně povídat, ono to bude slyšet. A uslyší tvůj hlas. Oh! A Lily se má do čeho utírat. Teďka to znělo, jako kdybych neměla. Ona se utírá do osušky. Je, to bude mít Lilinka radost, to je bomba. To jste fakt vyšívalo vy? To je nádhera. To teda jako klobouk dolů, fakt úžasný. To hrozně děkujem. Aspoň ho konečně nikdo nebude krást. A mě taky ten ručník konečně nikdo nebude krást. Je to bobry, to jsme trefili. Jo. A do videa. Tak lidi, my Verči hrozně moc poděkujeme, poděkujeme i její mamice. Takže jí máte fotku? Verči? Fotek tady bude milion, všude, kompletně. Prosím tě, ty to běž do židovské země. A my se rozloučíme, mějte se krým, ahoj!